It is 9:45. Dobrý den. No, výborně, budu na telefonu, do večera. Tak jo, jo. Na shle. To stál náš e-mail. Jak si moje hodinky zpátky? Můžeš odejít? Já můžu. Jak si zeptat, prosím, jestli máš moje hodinky, vrátíte, prosím, moje hodinky. Nebo jestli ještě leží na zem. Já slušný zeptáme, jestli máš moje hodinky, prosím. Jo, slušný zeptáme. Zavolejte policie. Nejsou úřední hodiny, vypadni. Rozumím, ale prosím, poslouchá mě, jak si moje hodinky zpátky, prosím, starostu. Není to pravda. Navštívil nás tady a nechce odejít. Není to pravda. Není to pravda. Nereaguje na moji výzvu, neodchází. Prosím o zákon policie České republiky. Určeno pro policii České republiky v Litomyšli. Stížnost na starostu pana Františka Bartoše a komunikaci s policií České republiky. Vážená paní, vážený pane, dne 17.6.2015 na zasedání zastupitelstva obce Poříčí u Litomyšle byly manželovi strhnuty ze zápěsti hodinky, s nimiž se nám dosud nikdo nepřihlásil. Někdo mi, věře, je tam v průběhu útoku na manžela nabízel, ale odmítla jsem je s tím, že nejsou moje, neuvědomila jsem si v tom stresu, že jsou manžela. Navíc jsem v tu chvíli měla opravdu jiné starosti. Hodinky, které nestály pár set korun, jsem si pár dnů po zasedání přála mít zpátky, ale abych se vyhnula zbytečným konfliktům s panem starostou, poslala jsem mu v neděli 20.6.2015 jen stručný a věcný e-mail v tomto znění. Pane starosto, v Lidovém domě byly manželovi strženy z ruky hodinky, že prosím a děkuji poctivému nálezci o jejich navrácení třeba na obecní úřad, kam by se Nil pro ně stavil. Věra. Obvykle totiž odpovídá okamžitě. Na stručnou odpověď měl všechny úřední hodiny uplynulého týdne. Žádnou odpověď jsem doposud e-mailem ani poštou nedostala. Dnes jsme byli s Nílem v Poříči u Litomyšle, bylo krásné počasí a tak, když jsme uviděli u obecního úřadu auto pana starosty, rozhodli jsme se využít příležitosti a jít se ho na hodinky zeptat osobně. Dveře do obecního úřadu byly do kořán, já zůstala přesto raději u nástěnek venku, abychom nevyvíjeli už jen z přítomnosti nás obou na pana starostu žádný nátlak a vše mohlo proběhnout slušně, věcně a v klidu. Manžel vstoupil do chodby, dveře do kanceláře byly rovněž otevřeny, ale dovnitř nevstupoval. Pan starosta zrovna ve stoje s někým hovořil. Mezi dveřmi se Nil pouze slušně a klidně zeptal na ty hodinky. Jediná reakce pana starosty byla: nejsou úřední hodiny, vypadni. A zavolal policii. Když jsem rovněž volala na policii do Litomyšle po odchodu Nila z obecního úřadu, bála jsem se, že přijedou za hodně dlouho a chtěla jít přitom domů. Chtěla jsem jim vysvětlit, co se z našeho pohledu stalo, či spíš, co se nestalo. Příslušný člověk, který telefon vzal, mě odmítal poslouchat s tím, že ať vše řeknu tomu, kdo tam přijede a vůbec, že prý vyhledáváme jen konflikt. Ráda bych tímto podala stížnost. Domnívám se, že ani pan starosta, ani příslušníci policie nevědí, od čeho jsou úřední hodiny a jaký je jejich vztah k občanovi. Úřední hodiny jsou ve skutečnosti od toho, abychom pouze měli větší garanci, že když na úřad přijdeme, že tam někdo bude. Nic víc. To, že nejsou úřední hodiny, neopravňuje starostu upírat komukoliv právo vstupovat na úřad, je-li otevřeno, a oslovit ho, a zároveň starostu neopravňuje volat si policii, pokud ho někdo osloví. Pokud je starosta či někdo jiný na obecním úřadě i mimo úřední hodiny, tím lépe pro občana. Obecní úřad je obecní veřejnou budovou, neznamená to, že tam občan nemá nikdy jindy mimo úřední hodiny co dělat, nebo že musí být zaručeně dopředu na schůzce domluven. Pokud přijde a slušně se na něco zeptá, třeba vylučovací otázka, na kterou je odpověď ano, ne, a starosta i hned volá policii, podle mého názoru takový starosta opětovně
zneužívá policii pro harašení a zastrašování občana. Podle mého soudu, když zavolá starosta obce Poříči u Litomyšle policii, tato by měla od nynějška lépe zkoumat, jaké přesné důvody ho k tomu vedou, zjistit, jakým nepřiměřeným způsobem se někdo chová, jak dlouho a proč má vůbec policie přijet. Starosta má asi právo si policii volat třeba na základě subjektivních pocitů. My ale máme také právo vyjádřit, že se nám to nelíbí a že k tomu nevidíme důvod. Další část mé stížnosti se týká způsobu komunikace ze strany policie. Za prvé, podle mého soudu si mě měl příslušník v telefonu v prvé řadě vyslechnout, vždyť nemohl vědět, proč přesně volám, zda se to netýká i něčeho jiného, zda se nemohl někde stát závažný trestný čin. Za druhé, se domnívám, že policista by měl zůstat neutrální a zdrženlivý, pokud jde o vyslovování jakýchkoliv osobních soudů, že vyhledáváme konflikt. Mohu si totiž pak myslet, že policie v Litomyšli jako taková je podjatá, či se přiklání k pomluvným nálepkám pocházejícím z druhé strany, že jsme potížisté a že vyhledáváme konflikty. Opak je pravdou. To by se ovšem policie musela zeptat i jiných občanů z Mladočova, mimo okruh skalních příznivců pana starosty, kteří byli na posledním zasedání. Zrovna dnes jsme v Poříči například náhodou potkali starého pana Macha, který hned hlásal, že nám fandí. Jestli někdo provokoval, tak to byla například účastnice posledního zasedání paní Magda Doleželová, dcera pana místostarosty. Když jsme po zasedání projížděli kolem hospody na ranči po rozhovoru s policií, kterou jsme my zavolali, naproti ranči přes cestu je posezení a tam na nás, co jsme byli v autě, ještě provokativně s úsměvem mávala v jedné ruce velké pivo. Policejní auto přitom bylo za námi. Který slušný a vyzrálý člověk má potřebu potom všem ještě provokovat, mávat a smát se? Snad jedině dcera místostarosty pana Boštíka, která se chování od něho odkoukala. Ani jsme o tom minule nepodávali hlášení. Co jsme tedy měli v případě ztráty hodinek dělat? Ignorovat to úplně a vyhýbat se takzvaně konfliktu? Jít se na ně poptat v úředních hodinách, když mu e-mail pan starosta ignoroval? Ani v úředních hodinách nebylo v této obci zaručeno, že starosta na obecním úřadě bude. Nebylo ani zaručeno, že pan starosta v úředních hodinách také rád i hned nezavolá policii. Naposledy, když mu tam například Neil přišel slušně nabídnout CD s dokumentárním filmem Osada Mladočov, starou sedlíkům z Mladočova se tolik líbí, aby se promítal na setkání rodáku. Hodil ho do koše a zavolal policii. Chtěla bych zopakovat, že úřední hodiny jsou pouze od toho, aby měli lidé určitou silnější záruku, že na obecním úřadě tam pro ně někdo bude. To ale neznamená, že k dispozici nemůže být pan starosta i jindy, a že ho nikdo nemůže na obecním úřadě zkusit aspoň slušně se svou věcí oslovit, aniž by riskoval, že na něho starosta zavolá i hned policii jako na nějakého zloděje. Přála bych si, aby se to nikdy neopakovalo. Nevíme, co přesně pan starosta proti nám má, ale měl by si uvědomit, že zůstává i vůči nám také v profesionální úloze starosty a podle toho s námi jednat. Věříme, že policie má rozum. S pozdravem za vyrozumění děkuje Věra Dudmanová.